Vítejte u trnické svině. Dovolím si lečit trošku fun Ve věku 49 let zemřel Grant Imahara, člen týmu Bořičů MeToo. Zatím nebyla oznamená příčina smrti, ale mluví se o aneurisma, to jest o výručí tepny. Je trochu ironie, že Bořič MeToo zemřel na zborcení tepny. Prakticky by to znamenalo, že by mě museli naporcovat na šunku, ale hod musíme tam všichni. Další nedávná smrt byl bývalý šéf komunistické strany Milouš Jakeš, který tuto funkci zastával až do sametové revoluce. Bylo mu 97. Což mimochodem znamená, že byl jako komunista na světě déle než jakýkoliv komunistický režim v Evropě. No, zdá se, že komunisti jsou hod odolnější než komunismus. A dnešní video vám přináší červená lebka, širokazilů a bulka na vajíčku. Miroslav Klausek a Karel Schwarzenberg končí v politice. Respektive oba nehodlají kandidovat v příštích volbách. Každý ovšem z jiného důvodu. Kniže říká, že se z politiky stala tragikomedie, což má tak trochu pravdu. Mezi lety 1938 až 1989 to byla tragédie a pak se z toho na dlouhá léta stala komedie. A teď se obojí tak nějak propojilo. Tím teda nechci říct, že by byl Babiš nějaká bizarní kombinace Heidricha a Gottwalda. I když nějaké podobnosti by se tu našly. V případě Kotvalda divný účes, a v případě Heidricha fakt, že ani on neuměl česky. Schwarzenberg ve svých 85 letech platí za kmeta české politiky. Co bude dělat po skončení svého funkčního období je záhadou, ale mám soukromou teorii, že bude žít na Vysoké hoře, kde bude dávat hádanky lidem, kteří na ní vyšplhají. Pak je to jeho stanický kolega Miroslav Kausek, muž, který své jméno sdílí ze sovou Kalous ušatý. A to vám si tvrdit, že sdílí i vzhled. Kalousek ovšem nechce odejít z politiky úplně, pouze nebude kandidovat do sněmovny v příštích volbách a do budoucna chce ve staně posloužit především jako organizátor. Svým stáhnutím se z vysoké politiky chce Kalousek umožnit spolupráci pravicových stran. Kvůli některým kauzám z jeho minulosti se totiž někteří ideoví kolegové zdáhali vytvářet spojenecké svazky. V úvahu teď tedy případá spolupráce TOP 09 ODS a KDU ČSL. Čistě teoreticky i se zapojením starostů a nezávislých, ale o nich není vyloučena i blížší spolupráce s Piráty, kteří patří naopak k liberálně levicovým proudům a taky k těmhle těm proudům. Já tu snad dodám už jen to, že doufám, že politiku neopustí Marek Benda z ODS, což je nejdéle sloužící český poslanec. Ve sněmovně sedí už od roku 1993 a ještě předtím byl od roku 1990 v poslanecké sněmovně tehdejší České národní rady. Ergo, pokaždé, když Benda mluví o historii české politiky, tak mi to zní nějak takhle. I was there, Tohle je spíš taková zajímavost. Turecko chce přidělat mešitu Hagia Sofia na... mešitu. Abyste pochopili, tak v roce 1934 nařídil otec moderního Turecka a mluvník výškových čepic Mustafa Kemal Atatürk, aby se z tohohle svatostánku stalo muzeum. Od té doby různé vlivné i méně vlivné náboženské skupiny lobovaly za to, aby byla Hagia Sofia přeměněna zpátky na Mešitu. Což se nedařilo buď kvůli politické neochotě, nebo kvůli tomu, že to zablokoval soud. Tak tomu bylo i při posledním pokusu v roce 2018. Nyní ovšem, v situaci, kdy v Turecku vládne skoro sultán prezidenty Erdogan, soudy náhle obrátili. Je otázka, jestli se půl druhého tisícletí stará budova za ty roky nějak proměnila, nebo jestli to souvisí s Erdoganovou snahou jít proti sekularizaci země kterou zahájil právě Mustafa Kemal. Ale soud přiklepl Erdoganovi schvalovací nálepku na přeměnění Hagi a Sofia zpátky na Mešitu. A ono by to normálně nestálo ani za zmínku. Konec konců je to budova u nich doma, tak ať s tím saka dělají, co chtějí, ale tenhle Erdoganův plán způsobil na mezinárodní scéně pěkný buzukot a ohradil se proti němu i papež František a mnozí další církevní hodnostáři i z pravoslavné církve. A vy mi to asi nebudete věřit, ale já si těch mohamedánských rozbíječů Kypru musím zastat. Zrovna křesťani do toho nemají co kecat, protože Hagia Sofia není křesťanský chrám už více jak 500 let. A papež do toho nemá už vůbec co kecat, protože Řím vykopl pravoslavnou církev ze svého křížového klubu už skoro před tisíciletím. Jediný, kdo do toho má co kecat, je možná tak UNESCO, protože v Hagia Sofia jsou staré mozaiky a fresky. Oni se sice osmani při dobití Konstantinopole zachovali jako totální barbaři vůči obyvatelům, ale když z Hagia Sofia udělali mešitu, tak tu křesťanskou výzdobu nestrhli, ale naštěstí jen zamalovali. Takže když nám z toho Kemal udělal, teda když jim z toho Kemal udělal muzeum, tak nebyl problém mozaiky i fresky zase odkrýt. Je ale otázka, co si s tím Turci počnou teď. Nevím, jestli se jim bude chtít modlit, když se na ně ze zdi bude dívat Kristus s výrazem, jako by říkal, Teď se kreborci, proč mlátíte levou vozem? Ale snad to s historickou stánkou dopadne dobře. Už jsme tu dlouho nemluvili o SPD a o machomedobíci Tomiu Okamurovi. Ono taky není moc. Proč se jim věnovat? Především, protože tohle je informativně komediální kanál a jednoduše řečeno, dělat si sádnu z něčeho, co je samo o sobě vtipné, je až tak zbytečné, jako hledat vlastní názor v Severní Koreji. Nehledě na to, že na informativně komediální platformě to prostě zaobídat se tady něčím, co je komediální, ale rozhodně ne informativní, Prostě to na... No radši popojedem, ok? Prostě dámy a pánové, nedávno nám na povrch vyplavaly celkem zajímavé informace, o kterých stojí za to se změnit. Facebook začal brát akční boj proti falešným zprávám a tak spustil operaci Purge, což postihlo i šéfa SPD Tomia Okamoru a místo předsedu hnutí Radima Fialu. Na vymazání zatím nedošlo. Facebook měl údajně oba gentlemany varovat, že jejich příspěvky porušují komunitní pravidla a že nad nimi teď vysí meč damoklu s tím, že je můžou máznout. Jako, že by Tomio Okamura dostal bound, byl plot twist asi na tom levlu, jako že Číňa nesní netopíra. Tomio Okamura sám prohlásil, že si žádného porušování pravidel není vědom a že v žádném případě na Facebook nedává nenávistné příspěvky a že SPD, cituji, hájí práva každého slušného občana bez ohledu na jeho barvu pleči. S čím se dá v skutku souhlasit, protože každý občan bez rozdílu barvy pleti dostane od Okamory ban v případě, že s tím nesouhlasí. Pokud se mě ptáte, jestli si Okamora ban zaslouží, tak rozhodně zaslouží, ale ne za lhaní a šíření fake news, ale za totální neschopnost vést propagandu. Ten člověk byl schopný vzít fotku z bordelu, který způsobili v Paříži fotbaloví fanoušci, a tvrdit, že to udělali imigranti. A přitom je tak snadný najít nějaký případ bordelu, který imigranti opravdu způsobili. <kly> prostě, kam nemůže slunce, tam musí banař. Slovenská vláda představila velký sociální balíček v hodnotě půl miliardy eur, tedy asi 13 miliard korun. V jeho rámci by se měla od příštího roku zavést nová těhotenská dávka a to od čtvrtého měsíce těhotenství, třináctý důchod či snížení doplatku za léky. Dále se počítá s dopravou v MHD zdarma a to pro studenty, seniory a čišce zdravotně postižené. Doufám, že ta těhotenská dávka nebude ze samopalu, i když to je takový způsob, jak provést potrat, že? Ale k tomu se ještě dostaneme. Obědy zdarma pro školáky, která se vedla bývalá vládní koalice, budou pak naopak zrušeny a nahrazeny dvojnásobným daňovým bonusem na děti do 15 let. No, není to na tom slovensku pozitivní? Tady jak se to vezme? Stana Smer označila ústy Roberta Fica celý balíček za podvod. A já bych se na jeho slovami minimálně zamyslel. Protože když máte za sebou tolik podvodů, co on, tak podvod poznáte na stohonu, i kdyby na kolu nebylo. No a teďka z vážnějšího soudku. Před pár dny prošel prvním čtením slovenského parlamentu pozměňovací návrh tzv. potratového zákona. Pro bylo 81 poslanců a kolem návrhu se už dříve rozvířila bouřlivá diskuze. Podle některých by jeho přijetím došlo k faktickému zpřísnění procesu interrupce a to v neprospěch rozhodnutí žen. Je, ja, ale já bych byl trošičku opatrný, protože některé problémy dokáže interrupce zachránit. <kly> Jiní ale tvrdí, že návrh nic takového neznamená, ne že bych teda chtěl přerušovat jejich debatu o přerušení těhotenství, ale zeptal se někdo, co si o tom myslí slovenské ženy, protože tohle mi přijde, jako kdyby měly ženy rozhodovat o tom, jak moc by mělo bolet koupnutí do koulí. Polsko. No Země, kde testování nových produktů provádějí zaklínači. No co? Nějak živit musí. No těch monster na světě už tolik není. Kdo se teď taky dává ananas na pizzu, že? Minulý víkend v Polsku proběhlo druhé kolo prezidentských voleb a byť těsně tak nepřekvapivě vyhrál dosavadní prezident Andrej Duda, který za sebou nechal opozičního kandidáta Rafala Třaskovského s mezerou 2% hlasů, což při 60% účasti představuje cirka půl milionu lidí. Dudově pomohlo k vítězství několik věcí. Jednak potvrzení prozápadního směřování země, což potvrdil i při setkání s americkým prezidentem, dál podpora sociálních programů pro rodiny s dětmi a soulad s církví. A určitě mu neuškodilo, že ho živelně podporovala i státní televize TVP. Je otázka, jak moc mu pomohl nebo nepomohl jeho odpor ke LGBT, protože statistiky počtu homosexuálů v Polsku se pohybují od 5 do 12% a můžeme se tady ptát, jestli mu to asi spíš neodhánilo. Nutno konstatovat, nejzásadnější téma ve volbách byla politika vládní stany právo a spravedlnost a Duda jakožto její spojenec představuje pro mnoho lidí problematického politika, což je patrně důvod, proč byly ty výsledky tak těsné. Co ale pravděpodobně rozhodlo, byla reakce běžných polských občanů na dění ve světě, tedy násilné demonstrace a stehávání jsou historických figur. Poláci si jako narod docela dobře pamatují, že přesně tohle u nich dělali náckové a komouši a... Důvodná obava z toho, že by tyhle zrudnosti mohly proniknout i k ním, nahnala voliče ke konzervativnějšímu kandidátovi. Mimochodem, nějaký excesy by už tu v minulosti byly. Pokud se ptáte, co já na výsledky voleb, tak řeknu jen, že Duda se fakt mizerně strojí. On se snaží vystupovat jako patriot, ale takhle se polský patriot neoblíká. Tohle je polský patriot, nebo tohle, Takhle se oblíká kočí Vojčech, který veze pana záglobu z hospody. No, každopádně z vítězství Andřeje Dudy budou mít radost rozhodně ve vládnoucí straně právo a spravedlnost. A především, a na rozdíl od posledně, ten for řeknu pořádně, a to především premiér ve stínu a skutečný vládce Polska Joslav Kačínský. Poražený opoziční kandidát Rafal Třaskovský důvody k radosti tedy nemá, ale může být rád, že když už aspoň pro tuhle chvíli nebude prezidentem Polska, takže aspoň prezidentem Varšavy. Protože primátor se polsky řekne prezident. I když být starostou Varšavy taky není zrovna ideální, že člověk se může nečekaně samoznítit. Tohle není jen tak mimochodem první případ, kdy se v poslední době obrátila voličská základna konzervativním směrem. Ve Velké Británii zvítězili toriové, neboli konzervativci ve velkém stylu a nechali své konkurenty z Labour Party daleko za sebou. Pro Labouristy to byl mimochodem nejhorší volební výsledek od roku 1935. Nicméně... Tohle by asi nebylo úplně fér srovnání, protože svoji roli tu sehrálo především znechucení lidí z dlouhého brexitového vyjednávání předchozí vlády, a teda předchozí konzervativní vlády podotýkám, a skutečnost, že se lejbristé začali zaměřovat především na otázky politické korektnosti, čímž ztratili podporu z řad manuálně pracujících, kteří je tradičně podporovali. Vítězství Andreje Dudy je tak fenomen, který se velmi těžko porovnává s jinou událostí a velmi těžko se hledají ekvivalenty. Ono když politik uspěje někde, tak to neznamená, že jeho názorový souzněnec uspěje jinde. Když v roce 2016 překvapivě zvítězil v amerických prezidentských volbách Donald Trump, tak někteří lidé očekávali, že o rok později ve Francii získá křeslo prezidenta podobně smýšlející, podobně vypadající i podobně ukazující Marine Le Pen. Její oponent, motýl Emmanuel Macron, tu nicméně vyhrál opárník. Avšak je tu klíč, podle kterého tyhle ekvivalenty jde hledat, a sice jak je názorově rozložená společnost. Ve francouzském parlamentu je většina stran levicových a pár centristických a za jedinou opravdu konzervativní sílu by tu šla označit tak maximálně gólistická unie Groupe Le République. Ta teda nemá nic společného s fotbalem, golistická, protože nevazuje na politickou orientaci Charles de Gaulle, která je spíš o nějakém taktickém přístupu k politice, než o tom, co je napravo a nalevo. A když vezmu v potaz, že Le Pen je víc napravo, než by mnozí golisti chtěli, tak prostě ty volby dopadly, jak dopadly a gól nebyl prostě té filitečku. co? No a obraz parlamentu je odrazem společnosti. V Francie prostě není tak konzervativní, no, Nicméně v Americe i v Polsku je stále silná konzervativní část populace a to dává Trumpovi naději na podobný comeback. Na podobný comeback, jako se podařil Dudovi. Respektive ještě v lednu tohoto roku měl Trump šance na znovu, znovu zvolení skoro jisté. Ekonomika šlapala a konkurenční demokratická strana byla... Yeah. No prostě byla ještě ve větším chaosu než pokoji teenagera, jehož rodiče oddělili na týden na dovolenou. Nicméně pak do celé věci vstoupil koronavirus, který Trumpovi skoro potrazil politické nohy. Nahledě na to, že demokrati si našli svého kandidáta, Joe Bidena, který se do Trumpa okamžitě kriticky pustil víc, než mexické dítě do piňáty na svých narozeninách. Jenomže vrtkavé nitě osudu udělali další obrat, když se totiž protesty proti rasismu a policejní brutalitě, které v Americe propukly po zabití George Floyda, změnili v ničení a rabování a násilnosti si k dnešnímu dní vyžádali skoro 200 mrtvých. No prostě se Trumpovi v tu chvíli díky tomu nabídla šance získat zpátky potenciálně ztracené hlasy. A to tím, že se pasoval na obránce amerických hodnot a na garanta bezpečnosti. Abyste pochopili, tak americké voličstvo se skládá ze tří částí. Jedni volí tradičně nalevo, druzí tradičně napravo a skupina uprostřed různě mění strany podle toho, co se zrovna ve Spojených státech děje. No a tyhle lidi politika příliš nezajímá. Důležité je pro ně, že mají práci a něco na talíři. Když se protestuje v ulicích a bojají se sochy konfederačních vojevůců, tak jim je to v podstatě jedno, ale když hoří města a demonstranti zautočí i na sochy George Washingtona, tak začnou být logicky docela nasraní. Protože těžko v Americe najít významnější osobu, než byl George Washington. Snad až na toho chlapíka, který vynalezl špek trojkolky. No a za téhle situace existuje obrovská pravděpodobnost, že Právě tahle střední skupina půjde za Trumpem, aspoň její větší část, právě protože Trump hlásá bezpečnost. Nejde tu o rasismus. Ti leti podporují boj proti rasismu, ale říkají si to samé, co si říkáme i my. Jak souvisí vyhořelý obchod s bojem proti rasismu? Teda snad jedině tím, že se následkem toho změní bílé zdi v černé. Zkrátka ano, Trump má velkou šanci na to, aby letos v listopadu mohl citovat Terminátora. Kdo ale dává velké šance tomuto kanálu, jsou naši frajeři z Patreonu. Červená lepka, Široka Zeriu, Bulka na vajíčku, Numinex, Vladimír Franz, Eldex, Padonrax, Tomáš Richter, Lukáš Procházka, Soran Somolaj, Aria, Adiras, Jeho lihovitost, The Hawker. A nově nám přibyl člověk, a doufám, že nevzkomolím jeho jméno, Sarno Bajenre. To zní tak španělsky. Kompadry. A není konec. Jo, konec videa.